Dobrý den nebo dobrý večer podle toho, kde na nás koukáte. Zdraví vás docent Vlákno za Vysokou školu báňskou, Technickou univerzitu Ostrava. Doufám, že i vy máte rádi Majáles, protože my jsme se jako každý rok tady do dolní oblasti Vítkovic přišli bavit, pít a hlavně zpívat s nejlepšíma kapelama z České a Slovenské republiky. A doufám, že příští rok přijdete i vy. Tak mějte se, zdraví vás docent Vlákno.